Malé kroky. Vysvětlíme si to na testu s třema lidma a 30-měsíčním kurzem, kdy první člověk neudělal žádné změny. Druhý si koupil auto a televizi a začal sledovat TV. Třetí začal číst 10 stránek a naučil se, když spálí 45 kalorií za den, bude to mít výsledky v budoucnu. Rozhodl se tedy vynechat kafe. Po dalších 30 měsících první neudělal žádné změny a tím pádem neviděl ani žádné výsledky a byl za sebe zklamaný. Druhý udělal změnu k horšímu a získal 15 kg nahoru a jeho manželka na ně byla naštvaná. Třetí udělal změny k lepšímu, ztratil 15 kg a stal se štíhlejším. Bude i déle žít a tím, že četl 10 stránek denně, dostal do sebe nějaké vědomosti a byl povýšen. Co z toho plyne? Malé, ale chytré změny prováděné pravidelně pozitivně ovlivňují věci po zbytek života. Musíme začít přebírat odpovědnost sami za sebe. Hodně lidí to nedělá, obviňují z toho jiné lidi. Nebo vládu, že je to vlády problém, že se téhle zemi nedá podnikat. Dalším příkladem je něco, čemu říkáme Big Mo, neboli momentum. Jestli jste někdy viděli vzlet raketoplánu, tak vypotřebuje 80% svého paliva během prvních 3 minut, protože nejvíce potřebuje paliva na start. A zbylých 20% mu stačí na to, aby mohl letět. A to samé můžete vidět i v našem životě. Pokud se rozhodneme dělat něco užitečného, bude vás to z začátku stát skoro všechny vaše síly. Jako u raketoplánu, 80% paliva. Jakmile s tím začnete a uděláte z toho zvyk, bude vám stačit zbylých 20% energie. Zvyk, který udělá momentum. Neboli zvyk, který vám zlepší život. A díky tomu, že to budete furt opakovat, nebude vás stát tolik energie dál pokračovat. Prostředí, v kterém se pohybujeme, nás také hodně ovlivňuje, jací jsme. Potřebujeme podpořit své znalosti pouze čistou vodou, ale většina lidí má špinavou vodu. Mají negativní myšlenky a ty přinášejí na nás. Jestli trávíte čas ve společnosti, kde se rádi poměřují, vytahují nebo mají negativní dopad na život, měli byste se od těchto lidí odstrinout a místo toho vytvářet pozitivní vzpomínky s dobrými lidmi kolem vás. Jak se říká, váš život je přímý výsledek vašeho výběru a vašeho rozhodnutí. Nebo jak řekl jeden známý člověk, nepřejte si, aby to bylo lehčí. Přejte si, aby vy jste byli lepší.